Čus, zase Šivrinka, dneska Šivrinku z našeho Minecraftu a dneska lidi, jak si může všimnout, dneska se staneme gladiátorem. Nacházíme se na mapě, která se jmenuje Gladiators a v podstatě v této mapě se budeme snažit být tím nejlepším gladiátorem, kdy v životě v Minecraftu se vůbec můžete stát. Tady máme úplně totálně šílený obří koloseum, ve kterém momentálně teda my budeme bojovat v Minecraftu. Zároveň si můžete pode mnou kouknout, že tam dokonce nějaký ty gladiátoři teď bojujou, což je celkem zajímavý, že jen tak jako si tam prostě jen tak bojují sami do sebe. A tamhle je nějaký Cezar, který ho tam prostě nějaký jeho páže úplně totálně ovývá prostě nějakým obřím listem a někdo druhý mu tam nabízí furt neustále nějaký jídlo. Martine, prosím tě, přibliž to, protože to je fakt docela zajímavý. Nicméně dneska lidi fakt se staneme gladiátorem a vlastně za peníze, který my získáme v té aréně, si neustále budeme moci vylepšovat náš armor a potom později se tam třeba objeví obří bosové, jako například Kyklop, obří nějaká chyme. Jako nějaký trojhlavý drak, co jsem tak dokonce i viděl. Opravdu vypadá to opravdu suprově a říkal jsem si, že takhle bych si to představoval, když bych chtěl prostě vejít do nějaký arény takhle, jako v Minecraftu nebo v nějaký jiný hře, aby tam furt neustále bylo něco novýho, stěžovalo se to, vy byste museli mít furt nový armor, vypadá to fakt dobře. Takže dneska se prostě staneme gladiátorem. Lidi, jdem se to vrhnout, pokud se vám bude videjko líbit a chcete pokračování z této mapy, i když si myslím, že tak či tak jste natočili pokračování, tak už dejte like, když nebude 800 likeů, bude to fakt rádička, budu za to strašně moc rád a budu vědět, že chcete i další pokračování i vy. A jo, jdem se o to pořádně vrhnout. Jinak samozřejmě budu lidi moc rád, když uvidíte třeba i odběr na ten kanál, pokud samozřejmě ještě neodebíráte ten kanál. Budu za to moc rád, když ten odběr hodíte a třeba si i zapnete ten zvoneček, protože jo, fakt mi přijde, že poslední dobou prostě ten YouTube zase ty oznámení o videí vůbec neposílá, takže to úplně naprd, takže ten zvoneček je docela dost velkou nutností. Nicméně, my stejně můžeme ještě na začátek teda zvolit difficulty. Hodíme si buď easy, medium, hard nebo deadly. Já si hodím asi médium, protože to je taková ta klasika, protože jako co si budem, kdyby jsme jako měli mít něco extra těžkého, tak tady furt neustále budu jenom umírat a bude to fakt jako pain. No nicméně, my jsme se teďko tady teda objevili teda se 30 coinama. Co ty děláš? Kámo, nějaký voják to tady prostě chrání, abych neutekl odsuď. Co ty tady? Vojenský udělá nějaký jakože prostě jakože posun něčím, čuž na tohle. Zajímavé. No a máme tady samozřejmě i nedrčestku. No, proč vždycky říkám, že nedrčestku? Od kdy nedrčestku boha, enderčestka podělaná, no prostě chápem se, takže to když tak potom se jim můžeme dávat do toho nějaký věci, aby jsme kdyby náhodou jsme umřeli. A za 30 coinů si když tak můžeme koupit teď nějaký zbraně, abychom teda instantně teda mohli potom na ně útočit. Máme tady Battlehammer, Small Bard, Mace, dokonce tady máme i nějaký jako armory a takhle, tak já to spíš vidím na to, že si koupíme asi, asi Small Bard Mace. Já reálně nevím, jaký je mezi nimi rozdíl, jo. A můžete si všimnout, že nemůžeme stále kupovat vylepšené věci, protože jsme zatím se k ním nedostali, což je zajímavý. OK, hele, tak si koupíme tohle. Zbylo nám 10, tak si koupíme ještě tady tohleto. A rovnou máme teda i nějaký armor. Koukám na druhé straně. Čestka, nic. Máme tady nějakou ženskou, která nám bude nabízet koukám i poťáky, což je docela cool. To je cool. OK, tak jdeme teda nahoru a rovnou si jdeme teda zvolit tady mod. Koukám choose game mode standard anebo player versus player. Hej, kámo, tady máme toho pážete, čuž na toho Cezara, jak mu nabízí prostě tady víno. Zajímavý, a jako tady prostě ovývá, bože můj. No dobrý, tak jdem teda bojovat lidi, já se na to těším, dáme si tohleto a jdem teda bojovat. Jakože jsem na to osobně zvědavý, kolik za to teda budeme dostávat prachu, protože já už to úplně totálně vidím, že budeme dostávat strašně málo a že budeme muset tady bojovat jak svině. Dokonce jsem dostal nějaký armor scrapy, ty kráso, zajímavý. Mě by osobně zajímalo, k čemu ten armor scrap teda je, no nevím. Hele, získali jsme rovnou 8 coinů, jo, tak to je docela cool zase na jednu stranu. To jsme docela dostali dost. Druhý kolo je tady, takže jdem na to, jdeme bojovat. Kde máme tady ty gladiátory? Koukám, že už tady máme teda nějaký lidi s lukem a šípem, takže už teda momentálně teda na nás budou útočit takhle, zajímavý. Dokonce další armor scrap máme, takže ten budeme podle mě potom muset nějak asi vyzkoumat, nebo reálně nevím, k čemu to teda reálně bude. Už má, oni mají konce i kuše, oni mají kuše lidi, zajímavý, ale porazil jsem je stejně, nemají proti mě žádnou šanci, teda zatím. Já už to vidím, že za chvilku budu tak těžký, že to zvládat nebudu.
A jinak vždycky po každém kole koukám, že můžete jít do shopu, což zatím mě se teda jako reálně nechce, protože mi přijde, že mám málo peněz a nevím, co bych tam teda teďko dělal. Hele, tady mám dalšího týpka, už střílí po něm sám taky, ty krása, on má dokonce ale už i štít, to se mi teda moc jako reálně nelíbí, jako to fakt jako nejmoc. Další armor scrap, ano, děkuji za armor scrapy, ano, kámo, musíme pozabíjet, kámo, hele, už mám docela málo HPček, hej, asi si potom na tom kole opravdu zajdu do toho shopu. Opovaž se, nesmíš mě hitnout, mám jedno HPčko, tohoto týpka musíme zabít. No, tak ještě, já potřebuji, aby dal pryč ten štít podělaný. No, sláva, you have been rewarded by the emperor with 6 gold coins, paráda. Ale tak pojďme zajít do toho shopu. Tak, jsme teda v shopu, máme stále ještě teda, ne, nemáme 13 sekund, já jsem si myslel, že jo. You can sell armor scraps and unnecessary equipment to the smith worker. Jasně, takže ty armor scrapy to můžeme teda prodávat, jo. Tady tomu nebo tomuhle? Počkej, jak to funguje? Kde si ten armor scrap můžu prodat? Nebo není to tady teda ten týpek? Ne, ten teda nenabízel vůbec nic. Možná nahoře? Ne, tady nemáme taky vůbec nic, tak to je zajímavý. Kámo, počkej, kde ti to můžu prodat? Tady, kámo, jo, já jsem musel teda jít na tu kovadlinu, zajímavý, takže když vlezete k té kovadlině, tak on vám za každý kousek dá 2 coiny, tak to je docela dobrý, se na jednu stranu, mám 42 coinů už. A jinak koukám, že mám dokonce tohoto skoro úplně zničený, no tak to teda reálně tohoto si teda prodám a koupím si něco novýho, to jako není moc dobrý. Takže, pane, co mi nabídnete? Kouknu se ještě na svůj armor, v jakém je stavu dobrý, je v dobrým stavu, takže jsem za to rád. A já si koupím asi Battlehammer, protože to bude docela možná lepší. Hele, koupíme si nohavice, helmu a botičky. Koukám, že už mám level 2, takže si později budeme moci koupit nějaký lepší meč a dokonce lepší armor a podobně, takže to bude docela fajn. A zároveň se nám budeme, už koukám, že i třetí level, což máte ještě vylepšený věci zase další. Takže to je super, že se vám furt neustále takhle odemykají nový a nový věci. To jsem jako docela hodně rád, že tady furt máte nějaký progres a podobně. Hele, next round. Tak jo, jdeme pokračovat. Jdeme na to. A my si musíme teda dát ale pozor, tady mám už dokonce novýho týpka zase. Musíme si dávat pozor na ty lukostřelce a víte na koho myslím. Ty, co mají prostě ty kušeno. Kušostřelce. Nevím, jestli to slovo existuje, ale kušostřelec, to je mé nové slovo lidi, vymyslel jsem ho teď. Takže dobrý, zatím se mi docela daří a ten lukostřelec sedí tady a to už je všechno. Vypadá to alespoň na to. Jo! Parádička, to jsme teda dali a musím zase čekat dalších 15 sekund, nemůžu to nějak skipnout, asi ne, co. A hlavně je, že teda mám armor ty shardy zase, nebo skrepy, to je dobrý, protože za toto aspoň teda budeme moct vidět potom nějaký další prachy, ale cože, když si vystoupám tady nahoru potom, tak po mně nebudou moc chytit a já si potom koupím luk a šípy a bude to daleko jednodušší, to by možná mohlo nějak takhle hezky zastchout, co, to by mohlo celkem fungovat třeba na nějakýho toho bose, to by mohlo být docela fajn, ale mám tady novýho týpka. Nějakýho pretoriána, jak se tomu tehdy říkávalo. Vidíte, jak má ten hezký štít, ten vypadá velmi dobře, ten pretorián. Ok, tak počkej, půjdeme nejdřív na tyhle ty týpky s tím lukem a šípem, zapomeň, kámo. Prostě nepůjdeš tady po mně, zapomeň, dělej, dobrý. Můj jdu takhle za mnou, jo, hele, jeden. No pojď, nekryj se. Tak, ještě pojď, nekryj se, šup. Dělej, odkryj se. Tak, ještě jeden hit potřebuješ. No, ještě jeden. No, sláva. OK, you gained an known gladiator. Počkej, to si jdeme přečíst a jdeme si koupit nové věci. Takže, počkej, trophy room? Oh, pozor, něco se nám novýho odemklo. Pojďme se na to kouknout. Získali jsme teda 7 golden coinů, dalších 8 golden coinů, asi nejspíš na jednou, nebo možná jenom 8, teďko to je jedno. Ale získali jsme achievement, že jsme teda známý gladiátor, to je dobré. You can check your trophies and learn more about them in the trophy room. Jasně, a takže trophy room se nám teďko tady odemklo. A kde to máme? To mám jako zmáčknout takhle tlačítko. You can now see your high scores. Aha, dobře. Takže high score mám 425, tak to je fajn. Ok, prodáme teda ten scrap, ať máme zase další prachy. A můžeme si vylepšit zase a možná vybavení. By se celkem hodilo, že jo? Tak jo, mám 64, nic si říkat, ale ta zbraň už je skoro zase zničená. Což je docela na prd, jakože osobně se přiznám, že sem vždycky chodíme jen tak. Ale ok, mám docela dost peněz, takže pojďme si
si koupit nějaký lepší vybavení. Co tady teda reálně máme? Už máme dokonce i tu kuši na výběr. Pojďme si koupit možná asi lepší ten meč, to je bronzový, což předpokládám, že tohle bude kamenej meč. Logicky, tam to byl podle mě dřevěný meč. Ale by mě zajímalo, co je teda tohleto, jestli tohoto náhodou není třeba pickaxe? Hele, nevím, vůbec nevím, jo, lopata, nikdo neví, možná to je pickaxe, ale to by to nemělo jako jiný rozdílný jakoby damage, no to je jedno. Hele, ale armor si asi nekoupíme jakože celý, to jako asi ne, no. 39, já tam ještě hodím ty coiny, 41, tak pojďme si koupit tady ten Roman chestplate, sukínku si koupíme a ještě i tohle. Kámo, tak jo, celý si koupím dokonce, já neumím jenom počítat, to docela zírám, tak můžeme prodat i tady ten, to leather, kámo, jak vypadám teďko jak největší šampion. Úplně totálně nejvíc. Dobrý, tak za ten armor jsem ještě dostal 12 coinů, nebo nějak jako prostě dostal jsem do toho jako ještě pár peněz, takže docela fajn. No, jako já jsem osobně spokojený, mám bronzový sword lepší, tak jdeme si tady na tohleto vrhnout, na to další kolo hezky. Jako osobně jsem zvědavý, po kolika kolech bude mít nějaký od toho bose, osobně teda jako nevím, kde bychom ho teda mohli potom jako nějak jako tady dostat. Je možný, že ten boss se nám tady potom objeví třeba po nějakým tom 10. kole, je to možný, jo, já jako nevím. Ale nikdo nikdy neví, hele. Třeba se objeví jako hned za rohem, třeba jo. Dělej, kámo, ježišmarja. Podělaný bloky, bych tady byl uvězněný, ty kráso, to se mi nelíbí. Tak, kde máme tady nějakýho toho lučišníka? Tady. Dobrý, lučišník je mrtvej, ten je taky mrtvej. Skvělý, tady další mrtvej. No, pojď, ještě musíš. Tak, dělej ten štíslej do háje. Dobrý, je po nich, parádička, nebo ne? Vypadá to, že ještě jeden tady někde, jo, tady máme panáčka, jak kdyby přišel šampion až nakonec, další ještě, WTF, kde se najednou vyrojili, z ničeho nic, jak kdyby to byla druhá vlna, tyjo. Dobrý, tak 15 sekund přežijem a ještě si dáme jednu vejvku. Koukám, že ten bronzový sword teda taky moc teda jako nevydrží, jakože čušte na to, kolik má ten bronzový sword jako těch tu jako HPček. Kámo, co to je za novýho? Co to je za novýho, kámo? Novej šampion. On mi dává slowness. To si děláš legraci, ne, ale je mrtvej, no, takže moc mi jako toho neubral teda jako no. Ale teda budu si muset koupit zase novej sword po tom letom, tak to je docela dost na prd. Jakože musím říct, že jako ty swordy tady zatím teda moc jako nevydržej teda, no. Což je dosti na prd. Takže kde máme dalšího týpka? Hele, tady jsou. Oni fakt vylezli ven? Má vylezli z ničeho nic, prostě vylezli jakože taky to, tak si dáme jako ještě další jako náš šup, ne? Prostě nenecháme mu to jen tak prostě zadarmo, ne. Dobrý, to jsme dali, takže dostali jsme dalších 10 coinů navíc, jdeme do shopu a pojďme teda prodat zase nějaký tady ty skrepy, to se bude zase hodit peněz. Tak, máme zase více než předtím, to je docela fajn, ale já si musím teda skrepnout i ten meč a koupit si za to teda i něco jiného, protože teda ten meč moc fakt jako nevydrží, to je hrozně na prd. My si můžeme rovnou koupit teda i teda tady tu majsku, tu si koupím a potom co máme tohoto, to je síť? Já můžu používat síť? OK, jako vím, že v gladiátorských zápasech se síť používala, ale nevím, jak to budu používat sakra v Minecraftu síť, to by mě celkem zajímalo, pojďme si jednu koupit, to bude hodně zajímavý. A už mám dokonce level 3, takže si dokonce můžu koupit nějaký lepší věci potom, ale to kupovat zatím dneska nebudem, ty peníze si radši jako ušetřím. Takže jo, lidi, já myslím, že tady to bychom to mohli dneska ukončit, příště budeme pokračovat dál, předpokládám, že na té 10. wavece bude nějaký boss, kámo, tamhle třeba velký boss. Vidíte ho? To je prostě nějaký docela jako velký borec tam. No, prostě budeme pokračovat příště a já doufám, že se vám videjko líbilo, protože mně se to teda líbilo hodně. A koukám dokonce i něco tady dole jsem teďko našel. Přijde krásu. Kámo, tady jsem předtím debil. To je tréninková oblast. Dokonce ještě tady uhořím, no to je úžasný. No, to jsou komnaty, kde můžete jako přebývat, přespávat, no zajímavý. No a tak nebudu zdržovat lidi, pokud se vám videjko líbilo, tak už to like, jak jsem říkal, a my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování tady z tohohle gladiátora, to je jak z toho filmu. Zatím, čus.